Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Red Dead Redemption 2. Dle mých propočtů bychom tímhle tempem měli mít dokončenou tuhle hru někde do konce prosince. Do konce prosince roku 2032, ale hej, mám aspoň jinačí outfit. Podívejte se na ty křišťálově bílé rukávky, no není to krása? Čistý Arthur, neostříhaný a všechno, ale čistý oblečení máme. Každopádně máme tady misi samozřejmě u toho zamilovaného cápka, který je zamilovaný do té ženský ze toho opačného, no z té druhé plantáže, takže je tady nějaká ta špatná krev mezi nimi. Zlá krev, jak se říká. You got my money? Sure. Did she give anything? For me? Yes. Might I have it? Sure. But it'll cost you. I can't be bothered. Here, take it. Thank you, Arthur. Thank you. My God. What a woman. She's... This'll get her killed, for sure. What? Women's suffrage. Around here, they don't even like men voting. They'd bring back the monarchy, given half the chance. Progress is a dirty word in these parts. Unlike incest. Excuse me? I don't want to marry my cousin Matilda. I want to marry Penelope. But they're gonna... They'll kill her at one of those rallies they're holding. They've done it before. Mister, you gotta help. No, I'm afraid I don't want no part of it. I'll pay. My family, we've still got some money. Fine. Just no more running around with letters. Thank you. Come on. We better get going. Oh shit, to je tahle mise. Dámy a pánové, připravte se, protože tu máme misi s feministkama. Jestli jednu z nich praštím, tak mi YouTube zablokuje účet, jako to udělal jednomu youtuberovi kvůli tomu, že zmlátil to feministický NPCčko ve městě. No dobře. Protože tady v těle z těch krajích nechtějí, aby tady vůbec jako ženský volili, že tady jako progres nějaký z těch... Nějaký jako pokrokový, aby tady byli, to ani omylem. Tady, ne. Ženský nemají žádný práva a incest je v pořádku. Jíha! Miluju Jižní Ameriku. Teda, jich Severní Ameriky, to je to, co jsem chtěl říct. Easy, boy. Calm down. I can't be calm. If we don't get there in time, my true love may be shot. If she wants to rally, you gotta let her rally. Good as the cause is, I can't let her become a martyr to it. I want to marry a flesh and blood woman, not a statue in her honor. I'm sure they know what they're doing. There, ho, ho, ho. There they are. No, jo, ženský protesty. Bo, what are you doing here? I cannot let you go through with this. You'll be killed. I'm prepared to die for the cause, Bo. You know that. Do something, please! Do what? Fight this mob? We must begin. They need me alive. This is no laughing matter, sir. They need protecting from certain elements. Mostly my family. Penelope, I beg you. I'll tell you what. Your friend here can drive the wagon for us. It'll allow us to shout all the louder. Hooray! Sure. Miss Calhoun, my friend here says he can drive the wagon. Well, Olive Calhoun, normally I like to drive myself, but today I feel like a man joining us sends the right message. Well, I ain't never been in a protest march before, madam. Well, just treat us like the sheep and the folks attacking us like the wolves, and I'm sure you feel right at home. Shall we go? All right, ladies. We know our song is a good one, and we know our cause is a pure one. Yes, ma'am. Oh, do prdele, to je jaký zda do cirkusu, ty vole. Arture, do čeho jsi to zase... Arture, do čeho jsi to do prdele namočil? Tak jo, měli bychom si taky zaspívat, ok? Ženy jsou svobodný, nejsou majetek. Hlasy pro ženy. Well,
tohle to dopadne špatně v těchto z těch částech, ale zase na druhou stranu, jaká mise v Rockstar hře nedopadne špatně, že? Tyhle vidláci už se nám tady zbíhají, jdou se podívat, co se to kurva děje. What in tarnation? Look at these people. It's about to get exciting. I can feel it. I believe you might be right. Good day, Sheriff. I trust you'll make sure it's a peaceful assembly. And gentlemen, yeah. This is a great day for all of us. Yeah. For today is the day we begin to live as equals. Equals! Ah. Yes, equal, sir. Fair and equal. This is unnatural. This is nonsense. Yeah. Fair, equal, and free, just as the founding fathers intended. Yeah. Yeah. Founding fathers, not founding mothers, you silly old goat. His philosophy dependent on biology. What the hell are you doing here, boy? Keep your voice down. I'm trying to listen to the speech. Hello, darling cousin. Don't you ever speak to me like that. What are you doing here? Listening, I suppose. Go help Bo. His cousin is a moron. Stop them from ruining the speech. You need to learn yourself some manners, cousin. Haven't you got anything better to do? Oh, you always was Bo, a cocky little... Bo, weren't we just leaving? Well, who the hell is this? Follow me, Ronnie. What? You'll hit me? Come on. Sir, can you not see? Ne, pojďte, chlapci, já vám to tady vysvětlím, vy idioti ignorantský. Tak, OK. Teďko, zdráme. Běž, run. Utíkej. Ale musíš rychlejš. To je blbeček, tyhle, já myslel, že se tady máme zdechnout a on normálně, než naleze na toho koně. Tak, ženský jsme doručili tam, kam jsme měli doručit. A tady ten frajer dokonce nedostal přes držku, no není to paráda. If everyone knows about Penelope and me, everyone knows about Penelope and you. Všichni vědějí, že jí klátíš, kamaráde. I've been here all 10 minutes. The sooner it's out, the sooner it's resolved. The sooner it's dealt with, you mean? We're dealt with. Our families, the Greys and the Braithwaites, we bury our secrets and we bury them deep. Your secrets and your treasures. You know, Catherine Braithwaite's got a daughter. No one's seen her in years. She weren't right, you know, and Penelope said... I ain't heard about daughters. I heard about gold. But Yankee gold? I fear that's just a story, Mr. Morgan. Cože to? I don't know. Jak jenom příběh? Já myslím, že to zlato je pravdivý. To bych tady jinak nenosil ty skurvený dopisy a nevozil ženský. This is awful. Nobody died. Ain't that awful. My cousins are vindictive bastards. My brothers are vindictive bastards. My cousins are worse. They started it. I know, but... You should leave. I will, as soon as I have enough money. When my family... We have money, but I don't. Is your family very rich? Yes. Well, I believe so. But, they keep me out of the discussions. I have more of a... artistic temperament, so... Oh, is that what they call it? Yes. Oh, you made a joke. I really love her. I do. Well, stick around. Maybe you can die for her as well. I thought you were trying to make me feel better. Look, I gotta go. Me too. Oh, damn!
I'm gonna be late. My uncle is quite as bad as you would imagine. Here, your payment. Thank you. Excuse me. Ty dnešní děti. No utíkej, synku, utíkej. Co? $30? Jenom $30? No, tak zase na druhou stranu se nestřílelo, to je pravda, takže chápu, že to samozřejmě potom neskýtá takový pěkný možnosti, co se týče platby. Moment, kde byla ta mapa? Potřebuji mapku. A je vončo. Tak, a co máme teď za misi? Musíme zpátky a máme tu Molly něco chce, jo? A Abigail Robertsová. Oh, ženský. No to bude prdel, no. Počkej, Abigail, to je ta? Abigail je... Arturová, ne Arturová, to je ta... Vy víte koho? Pána z prvního dílu, teď mi vypadlo jméno. Mně normálně vypadlo jméno. John Marston. To je Marstonová ta manželka, že jo? Ta po mně něco chce, abych se postaral o Johníka, možná? Zajímavý. Zajímavý. No. Jako teďko ještě je to v klídečku, že jo, tady v tomhle kraji, protože, jak říkám, kopeme pro... To šerifa, on nic netuší, do toho tady vojebáváme jednu rodinu, ještě jako teda jsme nepřišli, ještě to není úplná válka mezi těma dvěma, že bychom jako my byli, a kurva, fix. Hoši, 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 vy jste přišli zase vyjebat s špatným frajerem, víte o tom? Já si tady jenom vytáhnu tuhle tu pušku, jestli dovolíte. Jasně, rád se s váma pobavím. Rád se s váma pobavím takhle, vy kundy. Svíně, vole, pojď sem, pojď sem, pojď sem, já tě tam vidím, já tě vidím. Ho, ho, ho. Krása, to jsou všichni? Ne, ještě jeden tady běží. Bílku, kurva, bych ho trefil skrz ty prkna. Jedna. A druhá. Ten už nevstane. Tak. Co pak jste měli hezkýho u sebe? Kreténi. Mimochodem teďko do Red Dead Redemption 2 přibyl konečně po... Co to do prdele? Jako kdyby po mně někdo právě se snažil vystřelit, ha? Odkud to... Odkud kurva střílej? To jako má být ještě nějaká další četa, co jako to vypadá, že tak trošku zapomněla přiběhnout v ten moment, kdy byla ta přepadovka, se zdá. Moment, moment, moment. Kde seš ty debílku, aha. Kejle je vyřešený. Já mám extrémně málo životu. To je někdo jiný, ale... Jsem dostal teďko normálně mínusovou repku za to, že jsem ho zastřelil. Však to jsou raideři, ale... Tak moment, já tady dostávám mínusovou repku za to, že je zabijím. To se mi nějak nezdá, tohle to už nebudou raideři. Tohle budou nějaký frajeři. Dobrdele, ale to bych byl zase wanted na druhou stranu. No kurva, kdo to je? Je to jsou Braithwaite, aha. Jsem vystřílel ten jako frajery tady z toho druhého, z té druhé plantáže, ale proč oni do mě začali střílet, když já jsem akorát tady sestřílel ty raidery? The fuck? Možná, že jsem byl moc blízko jejich plotu a začal jsem tady střílet a oni se bránili, jenže jak jsem asi kurva měl bojovat jinde, když mě tady přepadli. No to je píčovina. Co už no? Hej, občas se to prostě takhle semele. Kde jsem to byl? Jo jasně, už je v Red Dead Redemption 2 online mod, jako v GTA 5. A já jsem ho nehrál, nevím, jestli ho vůbec budu hrát, protože upřímně mě to moc neláká. Nemám ani to, nemám vlastně PlayStation Plus na svým PSku, abych mohl hrát online, ale to je samozřejmě ten nejmenší problém, že jo. Ten největší je, že mě to prostě upřímně moc nezajímá, ale měl by tam být Battle Royale, takže ano. I jedna z nejlepších her roku, Red Dead Redemption 2, pro mě dost možná nejlepší hra roku, má Battle Royale, nebo bude mít, protože... Když máte multiplayer v roce 2018, tak se kurva postarejte o to, aby tam bylo to BR-ko, protože jinak, ups, jinak to prostě nikoho nezajímá, jinak a sádět, neobtěžujte to vydávat, dopadnete jak Battlefield 5, který ho tam nemá při vydání a bude ho tam mít až v březnu. Poráb, hoši, jsem doma. Tak, my tady máme jednu rybařskou misi, na to seru, rybaři tady dobrovolně rozhodně nebudu. Potom tu máme... Vykrást barák, což by byly bonusové peníze, jasně, ale mě spíš zajímá ta Abigail. Protože jestli se tu něco děje s Johníkem Marstonu, tak to potřebuji vědět, ok? Musím se o Johnnyho postarat. Tady máme. Hey, Arthur. What's going on?
Áno. Jose and John are looking for you. They went out to the moonshine stash, said you knew where that was. They was planning a visit to the Braithwaite place, but John needs to do something for Dutch now, so Hosea wants you to join him instead. Seems to be a lot going on. You're telling me. Okay, thank you. No tak dobře. Takže Hosea, oni jeli pro tu pálenku. Jasný. No jo, ta pálenka, kterou jsme skonfiskovali. To se musí ještě taky někde udat, že jo? Takže co my budeme dělat s takovou obrovskou zásobou dobrý redneckský pálenky? Ne, to se musí dělat, to potřebujeme někde střelit. A Hosea, ten je perfektní obchodník na tohle. Jo, ono to začíná tady krásně kousek od kempu. Takovými se mám nejraději. Jo, tak to jo. Třeba si tady přivydělat, že jo. Ale musíme dát bacha, protože šerifové vědějí samozřejmě, že my jsme to skonfiskovali, tu pálenku, a mělo to být zásadně pro vlastní užití. Hey Arthur, what are you doing? Selling it back to where it came from. Why? I ain't got a market for it. They made it, they must have someone to sell it to. Stuff look kind of lonely out here. I think we'll cut ourselves a deal. I get you. You and Dutch was just doing your duty when you requisitioned it. Now I'm doing mine. All right. I should get going now. No díky, Johnny, utíkej. Good luck. No, my jsme to tam zabavili těm frajerům, že jo, oni měli už kupce, takže jsme ho mohli navštívit. Akorát ho prostě budou mít jinakšího prodejce, nás. I think the good citizens taking the trouble to return their stolen goods deserve some reward, don't you? And it's time we made a formal introduction, like Dutch told us. Look, these are two big old plantation houses. All I keep hearing is they hate each other so much they can't see. Oh, my to střelíme tady na téhle plantáži. Ty fakt jak nespoutaný jingle toto. The mind boggles. You think they're of use? Not sure. They don't seem too involved in the rest of it, but maybe. Well, I'm sure there's money in this for us somewhere if we can get in the middle of it. Here we are. Modest little homestead, isn't it? Hello, gentlemen, how are you? What's that in the back there? Moonshine, my fine fellow. May I have a word with the man of the house? The man of the house is a lady. Mrs. Catherine Braithwaite. May I speak with her? I want to discuss a business opportunity. I mean no harm. No harm at all. You may happily shoot me if I do. Okay, okay. She's at the house. No tako? We'll be watching you. Tady nemáme pána domu, pána sídla, tady není žádný Calvin Candy, tady je to ženská. Catherine. Hosea, já myslím, že s tou si budeš rozumět, ok? Ty tady použiješ ten svůj stařecký šarm a úplně jí svedeš. A vysmlouváš samozřejmě lepší cenu za tohle skurvený, skonfiskovaný pití. What you want? Found something. Out in the hills, thought. Thought maybe you was in the market for it. For what? Some liquor. I ain't in the market for what's already mine. The way we see it, it's ours. Well, with us possessing it, and I checked all over. For the life of me, I couldn't see your name on it. Whoa. Relax, I ain't here to rob you. Though it seems that's easy enough. Why not do a deal? What do you sell that stuff for? Dollar a bottle. Give us 50 cents. It's already ours. Well, look on it as a reward for finding the property. Alternative is we go sell it someplace else. The alternative is you get shot. Now... who wants to get shot over a bottle or two of liquor? Pay the man. Pleasure doing business with you. And listen, we didn't take it.
At least not without orders from... Oh, I know exactly who gave you your orders. Old Sheriff Gray. You know what? I don't want it. In fact, sir, now you can do me a favor. There's an extra $10 if you do. Drive the stuff into Rhodes, head over to the tavern run by Mr. Gray, and give the stuff out for free. Mama! Hush now. I believe they call that a promotional expense. As you wish, madam. You boys come back sometime and tell me how you made out. Maybe we'll play a little cribbage. Dobrá práce, Joseo, jako málem si nás nechal zastřelit, ale dostali jsme $50, teda 50 centů za každou láhev, což je půlka ceny. Dobrý, dobrý. Especially after that bloodbath in Valentine. Oh, not bad at all. Apparently, Cornwall's been pumping a lot of cash into the Pinkertons. Wants to keep their full effort on going after gangs. Gangs like us. Yeah, that don't surprise me. Jo, ten Cornwall, kterýho jsme okradli ještě z toho vagónu, tak se konečně prodali ty... Prodali se ty lístky za tisícovku, nice, ale to se musí rozdělit pro celý gang, takže pro mě nic moc nebude. You're the idiot. Jo, co sedí, on je clown, já jsem idiot. Kurva perfektní. Even you can do that, Arthur. Oh, I have to. Ale ne. Put this hat on. Výborně, teď vypadám jak totální píču. Ano, ještě dýmku. Bring your lip forward, just a bit. Squint. Oh, perfect. What about you? Oh, shh. You can't speak. You're turned idiot. To je takový kokot. Jo, takže já hraju idiota, aby oni nepoznali, že to jsme my samozřejmě, protože ona nám panička dala úkol, že teďko, protože pan Gray, že jo, zkonfiskoval jí tadyhle z ty lahve, tak my teďko jdeme do podniku, který vlastní pan Sheriff Gray a rozdáme tam ten chlas zadarmo, chlapi se z toho úplně poserou. A pan Gray pravděpodobně taky, protože rozdávat něco zdarma, no, to samozřejmě skurví prodeje v té hospůdce tady. No jo, jo, tak. Jdeme na to. Doufám, že máš připravený plán, to bude slušná prdel. Okay, Fenton, stay calm now. For mama, she loved you so. Just a shame you had to strangle her in a rage, right? Grab two cases of that stuff and follow me. Okidoki, podívejte se, jak vypadám. Já jsem takový kokotko. Jen si tady odevřu tohle sto a půjdu za svým bratrem. Gentlemen! Gentlemen! Right the town you have here, we just rolled in from up north. Hey. Hello! Hello, I'm Melvin. This is my brother Fenton. Don't mind him, don't madden him. He's turned idiot. Killed our mother, but it weren't his fault. How'd you boys like a couple of bucks? I bet you would. One for each of you. We're in the new trade of advertising, which is an American art form about ensuring people buy the correct things. I don't know. One more dollar. Says give us half an hour. What harm can we do in half an hour? Go along now. Enjoy the money. Yep, my jsme v biznisu jménem reklama, což je nová americká umělecká forma, která se snaží o to, aby lidi koupili ty správné věci. Do píči to budu říkat pokaždý, co budu dělat nějakou placenou propagaci a no, není to perfektní? Chlapci, chlapci! Chlast zadarmo na mě, celý skurvený den. He's a bit funny, but boy, can he pour drinks fast. For the next 30 minutes, the drinks in this here bar, in this here town, are entirely free.
Hey! The only rule is that you gotta drink them. So hurry up, put old Fenton to work. Don't get him mad, though. His mama made him mad, and we buried her. Poor thing. Now come up to the bar, everybody. Come on, fellas, it's your na to. Tak, takhle to tady nalejeme. Hotovo. To je jeden pro vás, pane. Co to bude? Ano, jistě, samozřejmě, do další nohy. Takhle, prosím. Bum, máte to tady. Užívejte, užívejte. Ups, byla první láhev. Další 4 vyrovnaný. Jen to do sebe kopejte, chlapci. Máte pouhých 30 minut. Tak, a další. Kurva, tohle je jak na pátečním streamu s Radovanem. Takhle se to tam leje. Pořádně, pořádně. Ty vole, docela jsme to rozjeli a pak že půl hodinka jenom. Už se na tom pracuje, tak kdy tohle máte? Jo, manželka tě zabije, ale to je jedno, protože je alkáč zadarmo, čili si neprojebávali její úspory. Už to jede. Good evening, gentlemen. Quiet libation. You. Me? You're the bastards who stole the liquor we was gonna buy. Gentlemen. We're in advertising. Come on in and have a drink. That's our goddamn liquor. An honest mistake. Boys, get him. Do piči. Chlapci se vrátili pro svůj drink, no? Oni se chtějí taky napít, ale já nevím, proč se střílíme, teď je to zadarmo. Hoši, stačilo, kdybyste se napili a budete v pohodě, ale ne. My z toho musíme udělat zase krvavou přestřelku. Ach jo, to je hrůza, když se lidi nedomluví. A ještě k tomu, že se pohádáme nad skleničkou. To je to nejhorší. Nad skleničkou se máme hádat nad tím, jestli je lepší Ronaldo nebo Messi, nebo nad tím, jestli bylo za Komoušů líp nebo ne. Nadávat na Kalouska a podobné píčoviny. Ale ne tohle. Tak, dobrý. Jo, už běžím, vystřídal jsem je všechny. Ty vole, ještě, že já jsem jenom nalejval. A ne sobě, protože kdybych nalejval sobě, kurva je. Ty píčo, jak mu vystřelí vždycky mozeček sporem, to miluju. Co pak je tady za problém? Chceš pomoct, Houze, jo? A... Houze, jo? On ho schodil dolů a já nebyl dostatečně rychlej. Kurva. Já jsem ho neviděl, já jsem to fakt neviděl, já jsem se nestihl otočit, takže... Houze já tam skončil normálně, prostě ho vzal ty vole fusekle, přehodil ho tam přes zábradlí, kokotka. Vycípni, dáme se to ještě jednou, jo? Máte rádi druhý kolo? Není problém. A mám taky rád druhý kola tady. Speciálně, když tady rozdáváme likér. Tak, tu máme jednoho blbečka úplně dole a tamhle je ten jeden kokotko. Ale tentokrát si musím pohlídat Houzeju. Pičo, to úplně odjebalo. Co kurva, já láduju do té zbraně. Běžím. Můžu mít dva? Vlastně, že můžu mít dva, do prdele, co já tu řeším. Tak. Musím hlavně dobře zamířit. Pojď. Jasný, tady bude ten jeden. Papa. Udělej něco, Arture. Už jsem tady. Nemáš zač, Houze, jo? Tak, ještě tady máme nějakého debílka. Nebo to je dole. Jo, to je dole, zase ještě kokotko. Ne, sem nelezeš, tady nahoře, v prvním patře, to je pouze pro VIP. Do píči. Jedna. Dva. Jenom se zakouřilo. Počkat, to je náš? Co to kurva? Skvělý. A tadyhle ten skok ho nezabil, i když na něj skočil ještě frajer tady do vozíku. To je dobrý, no, to je skvělý. Do prdele. Oni si nenechají říct, že už je klídeček. Hoši, vyserte se na to. Ty vole, těch tady je dost, kvůli pár lahvím. To bylo jenom dolar za jednu, 50 centů pro nás.
Momentík, přebíjím. O, to mě poser, oni jsou ještě nějaký před náma. Jo, oni jsou po straně. Do prdele. Oni nám můžou odpálit tu pálenku. Ne, abych mohl odpálit tohle. Skvělý, vagón nás vždycky pokraje, to je úplně v každý westernovce. Aha, oni jsou i na druhé straně, ty kokoti čekají všude. Kosejme. Ne? Do prdele, já jsem dostal tak moc naloží, no? To jebe, já jsem si nehlídal životy, já jsem si měl dát nějakou kukuřici nebo něco. Nebo trošičku toho health potionu. To už je druhý rape normálně v téhle hospodě. Nevypadá to, že by se mi tu dařilo. Možná, že to umění prostě reklamy není pro mě. Já bych potřeboval pušku na tohle, ale já jsem si ji nevzal s sebou, protože jsme, no, byli v baru, že jo, a rozlejvali drinky. Rozhodně jsme nemuseli řešit takovýhle píčoviny. Ty vole, tohle to se šerifovi bude líbit. Bacha na to, aby se netrefili víc tý pálenky, nechci tu vybouchnout, díky. No prdele. Kolik máme životu? Ještě furt docela dobrý. Tak, to je ončo. Půlka životu, v klidu. Stihne nějak regenerovat, teďko budou přede mnou. Třeba tady les ten kokot. A ještě jeden za mnou. No. Dobře, teď bych to měl zvládnout tady s touhle polovičkou. Ježišmarja, tam to zajebalo toho koně úplně ten vagón. Chudáček. Oh, ještě furt nekončíme, party pokračuje. Oni tu čekají random u stromu, jenom kdyby náhodou jim nějaký clown a jeho retardský bratr ukradli pití. Nevidím nikoho dalšího, myslím, že jsme clear. Aha, jasně, to nebylo kvůli chlastu, to bylo kvůli tomu, že nechtějí. Oni si mysleli, že jsme konkurenční gang, chápu. Take up a career in, what was it? Advertising. Yeah. You think that woman set us up? No, I don't think so. Maybe. This place is odd. Yeah, I keep seeing those fellas. Some local militia. Clearly not too happy to have some new competition. I'll go visit old Ma Braithwaite, see what's what. Why? We've been making money. The chest is filling up again, slowly but surely. Part of me thinks we just get ourselves good and lost. But we still need a lot more money before that can happen. So, for now, let me go give old Mrs. Braithwaite some of this moonshine as, well, let's call it a peace offering. Sure. That was fun, Fenton. We'll make an actor of you yet. I'll go speak to Dutch. Zábavná mise, opravdu. Lead panáky v Rockstar hře, to je vždycky prdel. About what? Fine folks around these parts. Oh, real nice. Exactly. On the one side, we have got the Gray family. Scots, degenerates, drunkards, the local law. You couldn't make this stuff up. Rich as Croesus. And on the other, their mortal enemies, the Braithwaites. Moonshiners, hypocritical, both rolling, we believe. In gold. And in the middle of it all, you got some inbred retelling of Romeo and Juliet. Exactly. So what you boys thinking? We try to rob them both. You sure? Why not? Because we got lawmen in three different states after us. Last thing I want is to get us into trouble, but we need money. Now, we have the opportunity here to put ourselves in the middle of something. Ain't nobody gonna know we was here, because even without us, these fools are gonna kill each other anyway. Okay, well,
Hosea's gone back to see that Braithwaite woman. Good. Hosea should definitely take the lead on this. I sent Sean over to Braithwaite Manor, too. Now, you can meet up with them, or join John and Javier at the Gray's place. Something to do with the Braithwaite's prize horses. Well, how the hell did we get an inn at the Gray's place? Sheriff Gray kindly put in a word with his father. It ain't that complicated. We gotta convince each family that we're on their side, and then we rob them both. Before they figure out it was us that done it, and not the other lot, we'll be long gone. Think of it as payback for my daddy. Payback? I ain't in the revenge business, Dutch. Least of all for something happened a long time ago. Well, I guess we all gotta pay for something. Now, if you will excuse me, Arthur, I got to write a letter. A letter? For me? No. Takže plán je jasný. Jak jsem říkal, budeme se snažit přesvědčit jednu rodinu, že se je snaží sejmout druhá rodina, druhou rodinu, že se je snaží sejmout první rodina. Zatímco my okrademe obě dvě naraz. Geniální plán, hoši, že jo? Jdu si sednout. Tak. Kurva, to byl den. No má, představte si. Všechno v pohodě, jo, dobrý. Wow, co je, hoši? What the fuck, kam jdete? Já jsem si jenom sednu a vy hnedka vypadnete, ty kvůli smradu. Jo, to možná bude kvůli smradu, že jo. No co už, každopádně dámy a pánové, myslím, že tady to pro dnešek zapíchneme a uvidíme se u další epizody, kde půjdeme dělat brajgl mezi oběma rodinama. Takže tak, každopádně děkuju moc. Nezapomeňte samozřejmě, že každý z nás je jak trošku hovadov, mrkněte do popisku, napište nějaký pěkný komentář, jako třeba už se nemůžu dočkat, až mé 40 leté já uvidí poslední díl téhle série. No a do té doby zase nazdar.